Mají na Kadrii. Nefungoval pouze hyperprostorový pohon. Neměli bychom to vzdávat. Na Kadria je naše šance na vytvoření štítů a zbraní, které by odrazily Goa'uldy. Ovšem, že jsi to ty. Benjamine, jak se máš? Je to už tak dlouho. Je toho tolik, co chci vědět. Kdy ses vrátil? Otec si tě moc oblíbil. Dřív to bývalo jinak. Maxime, počkej. Proč se na mě nepodíváš? Co pak tě trápí? Co po tobě otec chtěl? Znám všechny vaše případy, Theodor, Dean Ellie, Frank Prudon a to střílení v parku a zvláště pak vraždy v Lelandově ulici. Nebo to bylo v televizi? Ta svatba. Zvláštní, že jsi neřekl. 2 obrovská jmění. Jako ty velký domluvený sňatky. Musím konstatovat, že jste vystupoval velmi sebejistě. Dobrý výkon. Povězte mi, pane Hopkinsi, jste na cestě do Aidenu, abyste se zúčastnil toho slavného závodu? Samozřejmě, že takový katastrofický scénář působí mnohem věrohodněji, pokud jej podpoří skutečná choroba, ať už jde o dýnějový mor, neštovice nebo AIDS. Já vím, nemohla jsem za to. Lorencovi se vrátili až pozdě. Nemohla jsem odejít. Oni neměli hotovost. Mám si proto dnes během dne dojít. Oni měli jen velké bankovky. Říkala jsi, že by ses chtěla naučit dělat víno, že? Máme sice na drcení hroznou stroje, ale tohle je klasika. Ty jsi mi nezavolal, Francisi. 9 hodin jsi mi nezavolal, když se dějí věci. Od kdy se sobě tak vyhýbáme? Kromě mých obvyklých bolestí mě vůbec nic netrápí. Není třeba z toho dělat povyk. Poslední dobou mě dobíhá má vlastní představivost. Mete, musíš mi slíbit, že to nikomu neřekneš, nikomu nikdy. Ať se stane cokoliv, nikdy to nikomu nepovíš. Řekni, radši mít zaříznutou motorovou pilu mezi půlkama.